Hezký den, milí diváci. Dovolte, abych dnes ve studiu přivítala specialistu na onemocnění, bolesti a transformační coaching, Ondřeje Suchopára. Děkuji. A Ondro. Děkuji za přivítání. A já se tě rovnou zeptám, co vlastně může za naše bolesti a těžkosti v životě? tak nejčastěji je to naše dospívání, dětství, to je drtěvá většina případů, ale pak je to pochopitelně i naše chování v tomto daném životě. Jak se chováme skrz náš život. Jenže to zase určuje to dětství, že? Takže vlastně my se bavíme vlastně o našem dospívání, nejčastěji je to teda dospívání ve od věku 0 až 7 let, to je oblast první čakry, ty častěji, ale pochopitelně tam jsou i jiné, jiné zápisy. A pak je to dospívání 7 až 14 let. Tam přichází ta škola, že, ty povinnosti, často tlak rodičů, systému. Takže to je zase naše druhá čakra, oblast ženských, mužských pohlavních orgánů, beder. A takové to naše nastavení, jak nás teda ty rodiče se snažili nasoftwarovat, bych řekl. Jasný, přeprogramovat. Přeprogramovat, naprogramovat z té krásné čisté bytosti do něčeho, co by bylo ku obrazu jejich. Tak, já bych s dovolením tady dal příklady vlastně jako klientů, přímo klientskou praxi, kde vlastně přijdou lidé s něčím, s nějakými bolestmi, tak ať jsme konkrétní. Takže za všemi těmi bolestmi a onemocněními, onemocněními jsou pouze emoce. Mm -hmm. emoce. Ty vlastně říkáš nemoce. emoce, nemoce, že jo? To, jo, jo, jo? Vždycky to tak bylo, vždycky mm -hmm. tak je. My tu emoci musíme přijmout, protože zůstává nespracovaná, když se nám stane, nebo nějaká situace, takže ji přijmeme a dovolíme se zároveň něco jiného. Expandujeme. Jo? To je všude, furt, furt je to jenom pořád přijímání a dovolování s něčeho. Já bych tady s dovolením uvedl příklady třeba, e, tady mám klienta úžasného, který přišel, byl to trenér vlastně, e, kulturista, který v současné době, v současné situaci nemá práci, že? Bohužel. A já bych řekl, jaké, jaké je bylo jeho dětství a jak se to vlastně propsalo do toho těla, protože tam byl velký tlak ze strany otce, budeš se mnou posilovat a budeš ten vrchový mm -hmm. sportovec. Takže spíš ten tatínek chtěl, aby byl kulturista. No, bylo, jo, tam, hodně dá se věc, to bylo tam, hodně věcí. Jo. Takže já to s řeknu. Já vždycky se ptám klientů na jednu věc, úplně jednoduchá věta. Řekněte mi váš vztah, nebo vztah vašich rodičů mezi sebou jednou větou. Protože do té jedné věty se vede úplně celý jejich vlastně život. A to je krásná věc, když vám někdo řekne tuto větu. Takže, že máma dominantní, otec kliděl, rodiče si rozuměli, ale otec by nikdy mámu zabil. Mámu rozčilové ve drobnosti. Máma umřela na rakovinu před třemi lety. A otec a osm let do záru vlastně měl ještě nějaký problém, kdy to začínalo. Sám mám strach z rakoviny. Jak se tyhle ty informace propsaly do klientova těla, bylo první čakra, což jsou kosti, šlachy, klouby, období dospívání 0,7 let, 12% funkce celkové. Já tyhle ty věci měřím vlastně jako kivadlem nebo svalovým testem. Kivadlo je rychlejší pro mě, protože mi okamžitě mm. ukáže prostě na jakou míru funkce. funkčnosti ta čakra prostě běží. Mm -hmm. A to druhý si říkal svalovým? Svalový test, ale mm -hmm. svalový test je strašně těžký se naučit. Jo, takže jako bohužel tam vlastně jako byt, člověk musí hodně zpracovaný své ego, nedávat do toho své zájmy a, a naučit se s tím pracovat není úplně jednoduché, ale to kivadlo je jako celkem jednoduchá pomůcka. E, pro mě jako pragmatika to bylo těžké ze začátku pracovat s něčím takovým, ale jako hezky to funguje. Druhá čakra u tohoto klienta, což jsou mužské plhavní orgány, e, ale i oblasti beder, i třeba hemeroidy, tak e, mu fungovala na 4%. Tam se dělá spousta věcí, vlastně v tom období dospívání, kdy na ně byl vyvíjený v obrovský tlak na to, aby byl tím nejlepším kulturistou státou. kulturistou posiloval jo, a byl na ně jako opravdu vyvíjen tlak, aby něco dokázal. Třetí čakra, oblast břicha, takový strachy, jo, obavy, 14%. Zároveň to jsou všechny orgány, které mám v tom bříšku. Čtvrtá čakra, hodně... E, násilí v té výchově, řekněme, jo, a jak byl ten táta dominantní a jak se hodně rozčiluje to rodiče mezi sebou, tak čtvrtá čakra oba srdce, hrudního koše, 6%. Jo. Pátý krk, nemožno se vyjádřit vůči tomu otci, 10% hodně velký bolesti, Jo. Na té druhé čakře měl i hemeroidy, měl takový výrůstky, řekněme, na pohlavních orgánech. Všechno to odešlo s tou prací pryč potom. Jo. Šestá čakra oblazla by 10%. No, tak jenom takhle fungují lidé normálně, jak chodí po ulici. Mm -hmm. A k tomu je bohužel teda i zavřená intuice. Vlastně v tu chvíli, kdy ten člověk vlastně nemá nemá vlastně zprůchodní ty spodní energetické centra, tak bohužel ta intuice není přepojená. A čím je vlastně způsobeno, že jsme tak odpojení od té intuice? Je to způsobeno tím, že si nespracováváme ty emoční traumata. No, že hmm. spousta lidí vlastně dělá hodně technik a je to v pořádku, jo, těch technik je na, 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 toho, na trhu hodně a mnoho, ale vlastně ten základ a klíč, co jsem pochopil já, když jsem se prošel opravdu desítky seminářů, tak teprve vlastně, když jsem začal pracovat konkrétně s emocemi, konkrétní danou emocí toho člověka, mm. tak teprve v tu chvíli jsem najednou viděl, že ty lidé se uzdravují. A to mám léčitelské schopnosti. Jo. To já dokážu vlastně u těch lidí udělat nějaké léčení, sobě, jenom poprosím, aby ten člověk prostě, aby ho přestal zábolet záda, tak ho přestal záda. Ale postupně časem jsem se dopracoval k tomu, že to je opravování nějaké chyby, že přijde rozbité auto za automechanikem. Automechanik mu udělá super, prostříká prostříká ty dutiny, něco tam jako tak trošku jako servis, nějaké lehučky a to je něco jako s tím léčitelstvím. Ale my nevřešíme tu příčinu, tu podstatu, proč se to auto porouchalo. Vlastně. A to auto neustále dál ještě jezdí s nějakým poruch, v nějakým porouchaném stavu. Ale nikdo nám neřekne, že vlastně ty olejové filtry, ty palové filtry se čistí tím, přijímám a dovoluju si, a že se konkrétně řekne ta daná emoce, která tomu člověku jako vadí, vysloveně. Takže když se stane nějaký trauma, tak to teda zablokuje vlastně tu intuici, že ji pak člověk jako přestane slyšet, vnímat. E, ta ta trauma vlastně v podstatě tím, že ta, ta, ta centra níže nefungují, tak se mm. nemůže otevřít ani to, ta korunní čakra, která by prostě za, zajistila to, že se připojíte k tomu všímu já, do toho morfogenického pole okolo nás a z toho, co státe, ty informace. Mm. To je přesně, jak to je v CVManech s těmi vynálezy. Teď tu byl, jo, tak to je přesně, když já něco uvedu jako ve svíralitě do. Vespíra, ale tě do do toho morfogenického pole, uhum. Uhum. tak najednou začnu vědět, že ostatní lidé začínají přicházet s podobnými projekty. A je to vždycky tak, že vlastně někdo dá nějakou informaci do toho pole uhum. a ostatní, pokud jsou připojení, tak z ní sosají. Pochopitelně. Tak tam je pak v tom být ten první. Jo? Takže nikdy nečekáme na příležitosti, ale jdeme do nich hned, protože už někdo další mohl být a může třeba mít ten stav, samý nápad. Podobně. <laughs> Takže nečekat. <laughs> nečekat a hned jednat. Jo. <laughs> Jak máš má se dostane nápad, jo, tak jít uskuteč... uskutečňovat. <laughs> Okamžitě. Vlastně tvoříme tady a teď. Spousta lidí mi řekne, tak já až něco udělám, tak něco jako začnu na mm -hmm. sebe dělat. Je to stejná logika, jako když si někdo řekne, uh, tak já si tu dietu naplánuji, až zhubnu. Jo? Nebo za mnou přijdou lidi, že něco řeší v životě. A tak já, až to teda vyřeším, tak já si jako to Dál budu dál řešit. Ne, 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 přátelé. Ne, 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 ne. Teď jako budu říkat to, co zažívají, zažívají moji klienti, když se pustí do coachingu nebo když se pustí do kurzu. Jo. Tak zažívám větší radost ze života. Mám víc energie. Chci, aby mě, věci mě už nevytáčí. Mám své zdraví zpět, nebojím severu. Chci plynout životem a, a mám synchronicity. Ráno si pomyslím a mám to. Nej, všechno mi jde a nemám klacky pod nohami. Vím, jaká je moje hodnota. To je další věc. Jo? Já s lidmi vlastně zvědomuji, co je jejich hodnota mm -hmm. práce, peněz, kolik si mají říkat za hodinu. Jo? Takže tady ten trenér, vlastně, o kterém jsme se bavili, ten kulturista, taky byl pochopitelně bez peněz v současné době. Mm -hmm. A neměl peníze a zaplatil si nelevný nejlevný u mě. A řekl prostě, já to vím, že mi pomůžete, prostě, já vím, že vy mi srovnáte život, zdraví a že já budu mít zase novou práci. S tímhle tím mm -hmm. do toho šel. Za tři sezení potom, za tři konzultace, mám úplně husí kůži, to je krásný. Za tři konzultace potom jsem se o něj tak já jsem trenér olympioniků. Ha! <laughs> olympioniků. Já říkám, jak se cítíš teď, jakože jsi trenér olympijské reprezentace? A mm -hmm. říkám, se cítím báječně. Navíc já mám podstatně víc peněz. Já už tolik nedělám. Já jsem oni ještě potřebuje sestavit ty stroje, takže já jsem tam sestavil ty stroje. Dostal jsem za to zaplaceno. Jo, já teď vlastně nemám vůbec žádný problémy s financema, mám dítě na cestě další, a vůbec nemám žádný obavy o svůj život, jo. A teď, přesně tohleto, kdy vlastně jsem měl ještě další paní učitelku, jo, tak paní učitelku zpěvu. Mm -hmm. Zase současná situace na umělecké škole je učitelka zpěvu, jo, takže po čtyřech konzultacích, jako najednou, jo, s paní učitelky zpěvu, vědomí, teda hodně moc děkuji za její příběh. Je to kolem mě rychlý, mám hodně práce. Měl jsem pocit, že můj život je nuda. Práce mě nebavila. Je to jako otevřít stavidla. Prostě ty věci dělám a ony se řeší sami. Jsem plná nadšení, elánu a energie. Mám novou práci. Zažívám v životě dobrodružství. Je to konečně akční. Dělám méně za podstatně víc peněz. Budu učit, dě, dě, budu učit děti doma a ne pod šefovou a v roušce. Víc peněz a méně práce. Jsem ve víru událostí, ten je nejdůležitější. Vlastně my, když nemáme tu intuici zapojenou, o kterou tady nejvíce teďka v mm -hmm. současné době, a nebudeme mm -hmm. říkat víc, tak um, ta intuice vlastně nás jako donutí nebo dotáhne k té věci, nebo ty synchronice ty přijdou sami. Že? Ne, my neběháme dokola a nehledáme ty věci, ale já naučím ty lidi vlastně úplně jednou, že stát a přát si. A mi ty věci začnou chodit za těmi lidmi. To je strašně zajímavý. Jo? A zároveň teda řekla ještě jednu věc. Jo? Je ve víru událostí, ale protože má zpracované emoce, zvýšila si osobní vibraci, připojila si tu intuici a zároveň to vyšší A zároveň je tvrdá v tom, že se nechce se vším směřovat, ale chce jít do akce a něco dělat v oblasti práce na sobě. Protože emoce, to je to, kvůli čemu tady jsme. Paní vědomá, zase krásný úspěch, jo? Já se chci jenom zeptat, jak vlastně pracovat s uvědoměním se svojí hodnoty, protože spousta lidí, že ho se podceňuje, pak má, já nevím, nedobré vztahy, špatnou práci. Jak vlastně s tím pracovat? Téma sebehodnoty je téma z dětství. Který nám programovali rodiče. Že ho někoho hezky chválili a říkali mu, ty jsi tak šikovný a pojď a vyzkoušej to znova. A tak to zkazil, no, tak to nevadí. No, tak, tak to je. prostě Život je pokus omyl. Vůbec toho neboj. Ne takový to neběhej, neutíkej, aby ses něco neudělal. To vidíme tady všude. Mm -hmm. Nebo stěžování si neustále český. Jo, to je prostě buď to je moc vedro, nebo je moc zima. Pokud někdo má teda osvícené rodiče, kteří prošli tím, že si už ta svá traumata zpracovali, aby jsme nemuseli žít tu naší generaci otců a dědečků, který byli třeba, můj děda byl v koncentračním táboře. Jo? Mm -hmm. jo? nic příjemného prostě ani pro jeho syna. Děda žil celý život jakoby v podstatě se ve strachu, že toho, co se stalo, ta energie se přenesla prostě na mého tatínka. Tu energii strachu jsem cítil i já. Nedělej to, je to nebezpečné, nevíš, co se může stát, jo? nepodnikej, teď přece tě můžou lidi okrást. Jo? Tyhle ty všechny vzorečky vlastně byly ve mně v té vlastně hlavě jako bezdůvodně, ani si nevěděla, odkaď se to bere a tak to tam se přenáší takhle z generace no. na generaci. Teda. V tantře se tomu říká, v klasické mm. tantře, učení tantra, ne masážích, se mm. tomu říká, že nosíme kabáty někoho jiného. Mm. A no. co se s tím dá dělat? Tak Musíme vlastně... se podívat do emocí, jenom prostě si to zpracovat úplně jednoduše. To mm -hmm. vlastně dám dnes a denně lidem v kurzech, uh, online kurzech. Mm -hmm. Takže já bych rád, aby teda lidi zpracovali, ale prosím, dělejte aspoň nějaký první krok, protože vlastně to, v čem žijeme tady kolem nás, no tak to je jenom odraz jako toho, jaký jsme my. Mm -hmm. To není, že oni jsou někdo. To jsme my. To je naše kolektivní vědomí. Jo, no, no. no se to husí kůže, že? A mě by zajímalo, máš nějaký tip, jak si třeba energeticky pomoct? Třeba se špatně vyspíme, máme jít no. do práce, co s tím, že jo? No, tak já jsem se na dnešek nespal, nespal moc dobře, takže jo. přesně jako co jsem mohl dělat, včera byl nějaký úplně, že já to teda úplně nesledu, ale to je jedno, my už jako vysíláme zase, každý se na to kouká někdy jindy. Takže prostě byl úplněk a já jsem si dal večer v 9 hodin, ještě jsem si dal polévku, Super mm -hmm. nápad, jo, Větnamskou. protože jsem prostě chtěl mít tu energii a zároveň jsem prostě měl hlad, tak jsem si prostě, jsem se najed pozdě a pak jsem šel spát brzo, takže před spaním bych aspoň ty tři hodiny neměli jíst vědomě, jsem si to takhle zkazil a ráno jsem se na nastartovat. Takže co jsem udělal? Mm -hmm. Udělal jsem to, že jsem začal dělat dechová cvičení. Dech a sluníčko, to jsou dvě největší věci, které potřebujeme k našemu životu a právě proto tak. Dech a sluníčko, tak proto nám mm je -hmm. to často mm -hmm. zakazováno, aby jsme to řekli tak kulanitně. <laughs> Proč tím dechem se připojíme k našemu vyššímu mm -hmm. To je další způsob, jak se připojit. Co to jsou za vlastně ty dechové techniky, které používáš? Mm -hmm. Používám dechové techniky. Já teda a mám, jakoby, jsem instruktor kaula tantralogy klasické, mm -hmm. takže jsem se tam učil dechové techniky, které pochází z, z té klasické jogy. Uh, ale ty mě moc nevyhovovaly, protože mám zlomený nos a jako na jednu dírku se mi hůř dýchá, takže vlastně mě to spíš jako traumatizovalo, to jako chtít se nadechnout dírkou, kterou zrovna nemůžu. Až jsem našel vlastně dechová cvičení od Shri Shri Ravi Shankara, která vlastně jako jsou úplně báječná, každému to doporučuji artofliving.org, je ta stránka artofliving.org a tam vlastně jsem se naučil dechovat cvičení, která jsou úplně jednoduchá, já jsem to už několikrát ukazoval ve svých rozhovorech, ale to je ta cesta, jak se rozdýchat po ránu. Prostě, vlastně, když se mě zeptáte na roušky, tak já vám řeknu jednu věc, já jsem to v životě nenosil. Mm -hmm. Já si to vezmu do byle, když musím, jako na tu chvilku. A pak to prostě sundám, protože vím, že jako jak má ta buňka přijde o nějakou porci kyslíku, tak se stává rakovinotvornou, pochopitelně. Že? To není dobrá zpráva. Není, no. Není. Ale tak... Co děláš každé ráno? Máš nějaký rituál, nebo co pak tak děláš po ránu? Mm -hmm. Ono to vlastně souvisí s tím, že když často se nám ráno něco mě nechce dělat. Hodně lidí říká, že nemá čas. Jo. A já jsem si ten čas jako vědomně musel na ty věci najít, pochopitelně. Vlastně stejně jako každý, když chce něco dělat. Vědomně. Mm -hmm. Protože výmluva na to, nemám čas po ránu, tak půjdu dřív spát a dřív vstanu, ne asi. Jako v Indii vstávají ve čtyři hodiny, chodí spát v devět, od půl pátý ráno mají modlitby, cvičení a tak. Takže v tomhle bych asi jako problém neviděl, navíc to naše tělo je designované, takže vlastně se, se sluncem západu mají spát, se sluncem východu má vstávat. Takže máme ctít ta roční období, východy a západy slunce. Každé ráno, když stanu, tak já si prostě snažím, a neříkám teda, že každé ráno to zvládnu pro Boha. Nikdy <laughs> to prostě nevíde. Ale zacvičím si jogu. Zacvičím si mm -hmm. tradiční kaula tantra jogu, která se dá najít. Můžete si říct, že když se dáte do Google kaula yoga, tak najdete odkazy, kde se to cvičí. To je ta tradiční původní yoga, já jsem zkoušel spoustu jog a jsem moc rád, že tady je to nepřeberné množství jog, kde si každý člověk může vybrat to nejlepší pro sebe. Pro mě je nejlepší jako lidová joga, protože jsem strašně dynamický, dvakrát oheň jako pita pita v, v Eurvédě, vlastně jako jsem jako takový, že prostě do mě stačí dát tři kávy a jako už jsem, už jsem úplně moc. Takže vím, že nemám pít kávu, že, jako, že si můžu dát jednu denně a podobně. A k tomu se musím uklidňovat. Jinak bych byl ze všeho rozčílený, co se tady děje kolem nás a to nechceme, že jo. Nikdo z nás, když se rozčílíte, ničíte si svoji osobní vibraci a přitáhnete ty strachy a všechno to. Takže se poránu zacvičím si jogu a není to, nemusí to být na dlouho, to může být 5 až 20 minut. Jo, jenom se tak protáhnout, hezky rozhýbat, teď už to tělo to zná, ty otisky, takže já už se jenom lehnu do, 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 do lehu na zádech, do šavasany a už to tělo okamžitě do, do meditace, v tu chvíli se jako vypne všechno, povolí se čelist, jo, uvolní se to najednou jsem v pohodě, najednou mi nevadí to, co mi říkají jako v těch médiích, že najednou jako je to všechno úplně jedno, protože já si žiju v tom svém hezkém vesmíru, já si tak furt dělám tak vlastně, co chci, jako nejsem nějak postižený tou situací okolo vlastně, mm -hmm. protože si to nepřipouštím. Poté začnu dýchat. Dechová cvičení od Shri, Shri Ravi Shankara. Mm -hmm. To je jako nejlepší věc, kterou bych doporučil. Artofliving.org, takže zase lidi si to můžou naučit na nějakém semináři, víkendovém, dělají to dobrovolníci. Mm -hmm. Takže Dvě nejdůležitější věci pro mě. Uvolnit to tělo po ránu, nějakým způsobem spalo, že Bylo nějak jako nějaký pozici, že jo, Co dobu. Rozejbat ho, prodejchat ho. No a pak pochopit je úplně nejlépe, jako jít ven nějakou procházku na sluníčko. Takže mně to vypadá tak, že pak jdu teprve potom jdu z na procházku. Protože když to udělám obráceně, že jdu z na procházku jako první, tak to není meditace a už člověk začne přemýšlet o těch denních věcech. A to nemá v kapse telefon. Ten zásadně nechá doma. Takže já musím udělat jiný systém, já musím nejdřív si za, zacvičit, zameditovat a pak teprve můžu se ven. A ten rozdíl je úplně opačný vlastně. Když vyjdu, potom se ven, tak je mi to všechno jedno. Najednou jako nic neřeším, najednou mi to všechno úplně fuk. Najednou vlastně jsem v centru toho dění a přes ten den ke mně přichází ty věci. Takže je to úplně úžasný. Tam obrovský rozdíl v tom, když si to ráno udělám hezký a na a se nějak, nějak do nějaký úrovně, a anebo když to ráno udělám špatný. Jo. Jo. A zároveň teda aktivně neustále pracuji se svými emočními vzorcemi uh, a se svými emočními zátěžemi. Protože ke mně přijde třeba klient a já si řeknu, jo, že to je emoce, kterou řeším taky. Teď to je to sem. No, tak si ji napíšu na papírek bokem a pak si to vyčistím, že? pak si udělám přijímám a dovoluji si. A takhle vlastně si jako přeju to, aby ke mně chodili neustále lidé, kteří řeší třeba někdy často pro věci, nebo já to vyřeším zrovna v tu danou chvíli a druhý volá, že to potřebuje vyřešit. Je to v té jako v povíce vlastně. Tak krásný příklad toho, jak funguje vlastně terapeut a klienti, jak se to k sobě přitahuje. Přijde maminka s dítětem ke starému guruovi a říká mu, prosím vás, můj syn je hrozně závislý na sladkém. může ho to on učit, on celý tlustý. A on ten guru říká, no nemůžu, nemůžu, přijďte za 14 dnů. Tak ona přijde za 14 dnů a říká, tak mohl byste toho, prosím vás, naučit tu závislost na tom sladkém. A on říká, nemůžu, nemůžu, ještě tři týdny. Tak přijde za tři týdny a on říká, nemůžu, nemůžu, ještě týden tak za týden tam přijde znovu ta paní a říká, prosím vás, jako už jsem tady po XT, jako proč mi nemůžete pomoct s tím synem? On říká, protože já sám jsem byl strašně závislý na sladkém. A teprve teď se mi to podařilo vyřešit, takže teď můžu pomoct vašemu synovi. Jasný, takže nejdřív si jakoby, musíš vyřešit ty svoje věci že? a pak můžeš pomoct někomu tak. jinému. A ještě povím jo? jednu takovou... Mm -hmm. Ano, přesně tak. Mm -hmm. uh, a ještě povím jednu takovou hezkou věc, vlastně takovou povídku ze sufismu zase, mm -hmm. uh, kde vlastně přijde žák za sufijským mistrem. Protože mně se často stává, že mi zavolají lidi a řeknou, no jak já bych jako nevěděla, nebo já bych jako něco, nebo já nevím. Tak já už jsem vyzkoušela všechno, tak jestli to jako dokážete, jo. Já si pak pokládám otázku, jako co ty lidi chtějí, jo? protože v té realitě vlastně není ukotveno nic. Mm -hmm. Oni nechtějí jako to vyřešit, oni tak jenom se jako poptávají, jako že co by se stalo jako kdo nebo ne kdo by to stalo. za ně vyřešil. Já, hm. Hledají někoho, kdo to za ně. No, vlastně. ale jsou takovým dlí v tom, jako že Aha. trenér kulturista prostě přišel a řekl: "Já to chci, já to mám a měl to." Paní učitelka přišla, "Já to chci, já to budu mít, mám to." Pracovala na tom prostě. No, jasně. Mm -hmm. Ale prostě dali ten, dali ten vlastně tu tu věc dopředu, řekli prostě, ano, já to budu chtít, zaplatili si to a řekli, já to budu mít. Jo, takže vlastně to na tom klientovi no, vždycky musí chtít, aby se něco Neská. začalo dít. <laughs> tak a no. v tu chvíli vlastně, oni to řekli, a já s těma lidmi vlastně, když pracuji jako v transformačním coachingu, tak já po nich chci tu platbu předem a já si s nimi podepisuju smlouvu. Mm -hmm. Protože že v tu chvíli ten klient ukáže, že má zájem o to se změnit. A já zároveň vím, že bude procházet nějakými těžkostmi že ze strachu s odloučením třeba budeme muset přejít přes naštvání, že možná bude naštvaný i na mě nějakou dobu, mm -hmm. že možná bude naštvaný na všechny lidi ve svém okolí. A já v tom nemůžu nechat. Já musím provést celým tím procesem. aby pak najednou tam přišlo to přijetí, ochota, vztahy, jo, ty partnerské vztahy by přišly mm -hmm. a tak dále. Takže to není jako cesta na jeden výlet, jako na jednu hodinu, ale to cesta se mnou na 10 hodin po 14 dnech, co se týká transformačního coachingu, A nebo pak v těch online kurzech to lidi dělají sami, jak potřebují. Jo. jo. A nebo pak teda i lidi v nově budu vést v online kurzu, A to, mm -hmm. o tom něco na závěr. Yep. Sufijský mistr, přijde žák za mistrem a říká, já bych se u vás chtěl učit. A on říká, jo, učit? A on říká, no, no co bych se takhle naučil, no, něco jako, jestli, jak A on říká, tak jo, pojď se, no, k jezeru. Tak vezme toho žáka mm -hmm. k jezeru. Vezme jeho hlavu a začne ho topit. A začne mu tam tu hlavu prostě opravdu máchat pod vodou a ten, ten pak ji vytáhne, že ho ten kluk je skoro utopený, prostě opravdu jako splic mu teče voda. A ten mistr mu řekne, až se, až se budeš chtít učit, stejně tak, jako si chtěl dýchat, tak se můžeš vrátit. Je to přesně stejně s těmi lidmi, kteří takhle volají a nejsou ukotveni v tom, že vlastně něco chtějí změnit, že něco tak jako poskoušejí, po, po, po že by to nějak jako zkusili. Ne, prosím, řekněte, že to chcete a budete to mít. Tak to je. To je celý. A mě by ještě zajímalo, třeba když máš takový, jako, jak se tomu říká, den blbec, jo, se zbudíš, jo, nestíhneš tu svoji meditaci, dých, to cvičení, dýchání, že jo. Jak to zvrátíš, jak to obrátíš? Máš no to, na to už nějaký... ten den vlastně trošku v háji, celý. Háje. Mm, jako pak se musí člověk pustit jako přes den do toho mm -hmm. procesu, pokud chce, mm -hmm. to upřímně. Říkám, že se mi nikdy nepodaří. Jako že vlastně už mm -hmm. se toho nedokážu dostat jako přes ten den. Mm -hmm. Možná jako procházkou nebo něčím jako takovým podobným, ale vlastně jako ten den je jako už takový jako nic moc. No. Takže vlastně to naladění naladění po ránu je opravdu důležité. Mm. Je to nejdůležitější věc, vlastně, kterou můžeme udělat. Mm -hmm. A jak probíhá tvoje denní praxe? Třeba uh, musí se nějak energeticky čistit od klientů? Nebo... No, tady bych rád uh, řekl jednu věc všem lidem, kteří vlastně chtějí spolehat na někoho, kdo jim pomáhá. Jo? Uh, já sám uh, vnímám, kolik to bere ze mě, jako ze života, z lidského života, ze změní životní energie. Mám léčitelské schopnosti, prostě dar od Pána Boha a s tím se pojí to, že kdokoliv už jenom mi zavolá, tak já jenom jak se s tím člověkem bavím, tak cítím, jak ze mě teh teče ta energie, já to nedokážu prostě jako zavřít, protože prostě ten člověk volá o pomoc a já mu jako vědomě to vyšší a chce nějakým způsobem pomoct. Takže si hlídám to, kolik jako mluvím s má, kolik mám sazbu za hodinu, prostě všechny tyhle ty věci si musím vytestovávat a hlídám si je, protože prostě je to stejný, jako když někdo dělá za málo peněz, tak pak z toho byly bedra. Jo, já jsem teď jako hodně přeháněl s klientskou praxí, bylo hodně lidí, vlastně, kteří chtěli pomoct a já jsem jako z podstaty věci chtěl pomoct. No, až jednoho rána prostě uh, jsem koukal na svůj ochrnutou fenu, psa, která se nezvedla. Mm -hmm. Do toho uh, můj druhý pes začal uh, pajda na pravou nohu. Tak jsem tu začat musel řešit, začít řešit. Uh, kamarádka, která dělá dornou metodu, tak přijela vlastně, uh, opravila je a řekla mi jasně, že to je prostě u něj, že to je přetížení moje, který on bere na bedra. A u ní, že to bylo taky přetížení vlastně, který vzniklo dnem Že ti pejsci vlastně ty jako berou tu tvoji zátěž. Jo. To stahuje, no. A jsme zkoušeli mm -hmm. i to, jako vlastně, aby to nepřebírali, a to je bez zisku za to budou brát vždycky. Takže mm -hmm. já se musím vědomě prostě kontrolovat, kolik jako toho dělám s lidmi. A teď jako, uh, prosím, jestli prostě lidé nechtějí za ty věci platit, a jestli jako mm, to chtějí v úplně nějakých pětistovkách, nebo takhle, mm -hmm. tak jako bohužel. Já musím říct prostě bohužel, protože vím, co už je moje hodnota, vím, co prostě mi pak odchází v mém těle. Vím, že třeba minulý měsíc jenom jako vitamíny, doplňky, masáže, prostě všechno pro nás tři, pro mě a mít dva psy stálo 8000 korun. Jo, jenom mm -hmm. se do pořádku. Takže vlastně zvažuješ, že koho jako vezmeš jako klienta no jasný, a no jak moc si můžeš lidi. Mm -hmm. Ty lidi vlastně, když projdou se mnou tím coachingem nebo těmi online kurzy, tak oni si nadefinují úplně nový život. Jo, oni přicházejí, protože něco nefunguje. No. Často u mě sedí v tom křesle a říkají, já už jsem zkusila všechno, já už jsem toho tolik udělala a vlastně myslím, jestli mi dokážete pomoct. Jo a ty jsi vlastně transformační coach, takže ty vlastně... Jim, no. Já je provázím, já jim říkám, co jsou ty zátěže, co jsou ty emoce, proč to bolí, jaká emoce je ten důvod těch jejich Mhm, mm Jasně, emoce, nemoce, zase se mm. k tomu dostává. A zase prostě oni mm -hmm. udělají nějaký změny ve svém mm -hmm. životě a pak se jako dostanou někam dál. Připojí se ta intuice a už vědí, co mají Mhm. Mm mm. Je ty si nám tady přinesl nějaké knížky. Tak. Takže prosím, <laughs> jo. Není to jenom o tom, že koukáme na suchopára, ale je to i o tom, že čteme nějaké další lidi. Třeba tady pan Kom, Objev univerzální jednoty, jo, to je knížka, kterou pan napsal, je to můj známý kamarád a on ji napsal prostě nádhernou, prostě Bibli úplně. A to je plné uh, krásných. Je to vlastně od Atlantidy až do současné doby, je tam vysvětleno i co Čeští králové, jo? nádherná kniha. Jo? To vám krásně zvedne vibraci, na konci jsou léčivý obrázky, mandaly, jo? který taky můžete používat. Jo? Takže to tu doporučuješ. Doporučuji pana Koma, obě univerzální jednoty, jo. jo? tím si opravdu zvednete úroveň vědomí. Jo? Pak e, doporučuji prostě zákon rezonance, to byla knížka, kterou mi dala maminka. E, říkala, já moc tomu nerozumím, ty knížce, ale to by si směl přečíst. A se říkala, že jsem to tak no, to byla nejdůležitější kniha mého života. Aha, takže mm -hmm. taký počátek jako ano. Tvý transformace. Pierre Frank, zákon rezonance, jo. Mm -hmm. Dělat opravdové, námátku jsem otevřel, dělat opravdové zázraky ve vašem životě nepřísluší nikomu jinému než vám. Všechno, co si přejeme, všechny cíle, které bychom rádi dosáhli, jsou v nás již uloženy. Sami proto můžeme s těmito vytouženými cíly vstoupit do rezonance. Pokud by to v nás nebylo, potom by v nás událost, ať jakákoliv, potom by nás tato událost neuvedla do vibračního pohybu. Jo. Rozvíjete se tím směrem, ve kterém najde, najdete splnění svých tužeb. No, co tam ještě máš dál? Důležité <laughs> na pochopení loži století. <laughs> Tuhle knižku mi dala aha. tenkrát uh, ředitelka vydavatelství Grada, když jsem začal psát svůj, uh, z svůj pár kapitol knihy. Že loži století, tahle ta kniha není cenzurovaná v České republice od Hajko Šranga a tam se dozvíte opravdu, jak to s těma věcma je. Jak třeba kdo uh, postavil a zaplatil Titanic a ten den nepřišel na palubu. Že to byl pan J.P. Morgan a ten dostal zrovna chřipečku a ty umělecké díla musel nechat stáhnout, takže prostě nešel. No. Mm -hmm. Takže, tak. Taká. A byla to dobře pojištěná loď. Jo? jako se ty věci opakujou. S bez stížností měste jste tady toho hosta na rozhovoru už na cestách k sobě, pana Williama Bowena. E, my si v České republice neustále něco stěžeme. My máme ten systém nastavený jako na stížnosti. Jo, dneska je moc vedro, moc zima, tenhle dělá tohleto, tenhle dělá tamhle Já sám jsem si neustále stěžoval ve svém hlavě na spoustu věcí. Až tedy potom, co musíte tenhle ten náramek, a to je v té knížce, přendat z ruky na ruku, on tam je jiný náramek, tam je modrý, já jsem si vzal svůj krásný, který do hůz předávat, takže už si nechci stěžovat, protože to trvá hrozně moc, než to musíš přednat na tu druhou ruku. A ono to stěžování potom strašně bolí. Je Takže tak to hlas. tam musíš jako přendat. Teď to nejde, protože já tam A co tě vlastně přivedlo k tomu, že jsi přestal jako stěžovat? Nebo... Protože prostě když si stěžujeme, tak si nevytváříme tu hezkou realitu. A ty si chceš vytvářet no, hezkou realitu. si chci realitu. vytvářet blahobyt. Zdraví, štěstí, radost. Všechny tyhle ty věci. Jo. A prozrad nám ještě, ty máš nějaké novinky v online kurze? Mám, no. Chystáš něco? Mám. Už od minulého rozhovoru a vlastně to byl rozhovor, proč nás bolí tělo, tak vlastně to mělo velký úspěch. Pokud jste ho neviděli, ten rozhovor, tak se ho prosím puste. My jsme našli trošku víc do detailů těch emočních zátěží. Vlastně tady jsem to dneska nechtěla ani rozebírat, protože na to není čas. Jestli chcete vědět přesně, jaké emoční zátěže jsou u lidí, jděte na můj Facebook, přijďte si mě do přátel, já to tam rozebírám víc detailů, tady na to prostě prostor není. A teď jsem zapomněl to, co jsme se bavili. Uh, online kurzy. Online kurzy, tak ano, a zpět uh -huh. online kurzům. I to se může stát, že jsme uh -huh. jenom lidi. Takže online kurzy novinky. Proto teda, že mám hodně práce v té osobní praxi a musím si teď odpočinout, protože už to začalo být jako tragické, do mýho zdraví, do zdraví psů. Tak jsem udělal online kurzy, tak aby si mohlo pomáhat více lidí. Kurs probuzení 3.0 už asi každý zná. Fur tam jsou výborní techniky, pořád to všechno běží, tak jak to má běžet. Lidi z toho volají a píšou, že se jim ty věci daří, že mají nový, nový zážitky v životě, zdroje a tak dále. Nicméně, pro případ lidí, vlastně, kteří potřebují držet víc za ruku a nechtějí být jenom vlastně v tom jako vyslání do nějakého procesu samostatně, tak jsem udělal kurz, který se jmenuje Probuď se. Je to onlineový kurz na Zoom platformě, kdy každý týden se budeme potkávat. Od září to začne. Dřív začínám, Takže od začátku září, kdo chce, jděte na moje stránky webové, přihlašte se tam. A od září vás povedu do konce roku v transformačním, v transformačním kurzu toho, co dělám vlastně jako normálně s klienty ve své klientské praxi tak vás povedu za ručičku v tomhle tom procesu. Budete dostávat každou jednu oblast těla. Nejdřív pojedeme od nohou, přikotíme vás pořádně, prostě vyřešíme období věku dospívání 0 a 7 let. Pak půjdeme za 14 potom do oblasti ženských, mužských pohlavních orgánů. Jo? Není to rozdělený ten kurz na muže, ženy, je to úplně jedno. Jo, no, budete mít dotazy, můžu vám ty věci naměřit, můžu vás ujít, naučit práci s kivadlem. Všechny tyhle ty věci, co lidi budou chtít, tak je v tom kurzu naučím. Prostě budu jim předávat své zkušenosti, ale online, kdy to nebude něco přednahraného, ale budou mě vidět, Budu mluvit se mnou mm -hmm. a můžou se mnou mít tu osobní zkušenost. Navíc, prostě tím, že jsou se mnou v té online skupině, řekněme, tak tam dochází k těm léče léčebným efektům, protože já najednou vlastně tu energii nedávám jenom jednomu člověkovi, mm -hmm. ale je to jednou vlastně kolika. Jo. Pro mě nejtěžší vlastně ten časový úsek. Vlastně ta jedna hodina, pro mě jedno, jestli jí dávám jednomu člověku anebo sto lidem. Že to je prostě energeticky náročné? No, je to jedno mm -hmm. vlastně. Jako jestli tam je to větší počet lidí nebo jenom jeden. Takže pro mě je mm. vlastně jako dobrý energeticky pracovat s více lidmi najednou, protože prostě mě to tolik nevysává. Jo, a všichni dostanou nějaký svůj díl, co potřebují. Mm -hmm. Takže to bude od září, takže prosím jděte na moje webové stránky, přihlašte se tam. A nebo pokud to sledujete teďka už a chcete prostě nějakou jako pomoc teď v tuto chvíli, tak jděte a kupte si ten kurz v probuzení. Tam není drahý, kdo chce, zainvestuje. Jo? Ten onlineový kurz potom pochopitelně bude dražší, vždycky si ty věci nechávám vytestovávat. Stejně tak jako já dokážu vytestovat vaši hodnotu a vy si ji pak řeknete, že ji chcete mít, a budete ji mít ve svém životě, tak stejně tak já jste si o tu hodnotu svoji A jakou testovat. hodnotu? Ještě Osobní hodnota. Osobní hodnota své práce, energie. Mm -hmm. Osobní hodnota Protože svý peníze práce. jsou jenom energie. My mm -hmm. nemáme vlastně, jak si předávat, my si můžeme spolu vyměnit jablíčka, že jo, ty natrháš někde jablíčka, jo? nebo já jsem teďka přinesl nějaký citrony, jo, jo větrníky, tak to vám můžu nabídnout, že jako výměnu energie, že jo, ale pochopitelně, když se budeme bavit pracovně, že jo, tak chodíme do práce jako za, za peníze, že? Protože tady prostě ten systém je tak nastavený. Prostě už se hypotéky, že jo? Jasně, peníze jsou důležité. Vlastně prostě to energie, to prostě energie. To tak je to energie, je to to taky je. A máš ještě nějaký vzkaz pro diváky, třeba? Ten závěr by měl být pozitivní, pochopitelně. <laughs> Já věřím tomu, že lidé se probudí a že tady nastane nějaká prostě obroda vlastně díky tomu, že čím větší tlak přichází, mm -hmm. tak tím lepší věc to může vzniknout. Takže možná, když jsme tlačeni do něčeho a je tak hodně ukazováno kolem nás, co je špatně, tak my právě máme vidět to, co je dobře. Mm -hmm. jo. A to je ten zkaz asi na závěr. Jako, koukejte se na ty špatné věci vlastně tak, jak, jak jdou přetvořit, vlastně, jak jdou transformovat, jak jdou udělat do toho hezkýho. Jo. dnes vlastně, a je to i ta knížka, ten svět bez stížností, moc hezky, jo. Měl jsem takový tendence u sebe, jako třeba tak si v duchu zanedávat. jo, někdo mi tam věde autem, že jo, to je, ale to mi to se Dneska, protože vím, že bych to musel přehodit. jo, ty máš tu pomůcku. Jo, rozum, a je to rozum, prostě rozum. náročný, zatím mm -hmm. tam si přehazovat ten, náramek s tím. Tak uh, řeknu, no, třeba má jenom blbý den, no, třeba nevím, třeba mu někdo umírá. Mm -hmm. Že nevíme, co zatím nevíme, je. Nevíme, co zatím je, třeba prostě jako úplně rozhozený, třeba jako dneska vůbec nemá svůj den, nebo ho nemá celý život. Dobrá, tak jo, tak my ti děkujeme za dnešní rozhovor a budeme se těšit příště a Přeju ti hodně štěstí, ať máš hodně klientů, kteří se chtějí transformovat a kteří chtějí hlavně. Vlastně bych rád, aby lidé se trošku jako pohrnuli. No. Není, to, není to jenom o tom, že bude někdo něco dělat. No. My tady opravdu musíme převzít tu osobní zodpovědnost sami a říct si, co se nám nelíbí a tvrdě potom jít. Děkuji. Tak jo, děkujeme. <laughs>